Doufám, že taky jsem slyšet na pozvání a celé to beru dneska jako takovou drobnou splátku dluhu vůči Janě Hofmanové, protože původně jsme spolu tak fantazírovali, že i tohleto téma bych mohla nějak zpracovat do toho jejího kompendia omluvené syntaxi, ale to už jsem potom prostě nestihla. Ale je to práce, která mě nesmírně těší. Jak už bylo zmíněno, je to něco, na čem už pracuji nějakou dobu, ale teď se to dostalo do fáze, kdy vlastně potřebuji skutečně multidisciplinární metodologii. A proto také se mnou tedy spolupracuje Pavel Machač, protože já fonetiku neumím. Tak to musím nechávat na někom, kdo je schopen mi ty sofistikované analýzy přispět. Celý tenhle ten výzkum vychází prostě z mého obecného zájmu o systematickou analýzu spontánní dialogické interakce a dneska konkrétně to zúžím právě jenom na to, že bych se ráda podívala na určité zvukové kvality struktur, kterým se říká insubordinační, já se k tomu za chvíli dostanu ve větším detailu. A zajímá mě nejenom, jak vypadají, ale také mě zajímá, odkud vlastně pocházejí. Je to jev mluveného jazyka, čili se to zase vztahuje k tomu, jak prostě funguje mluvená interakce. Pracujeme s hypotézou, že právě proto, že jde o primárně mluvený jev, tak je strašně důležitá ta zvuková stránka. Čili pracujeme s hypotézou, že zvukové kvality té produkce i téhle té insubordinační poskytují velmi důležitý zásadní zdroj interpretačních nápověd pro zpracování informace prostě pro mluvčí a adresáty v průběhu dialogu, ale zároveň předpokládáme i to, že ta zvuková stránka nám může zase napovědět něco o tom, jak vlastně vznikají nové struktury, jak vznikají nové vzorce, jak se dopracujeme ke strukturní a semantické změně. No a konkrétně, teda to zužiju ještě dále, dneska budu mluvit o samostatně stojících větách, které jsou uvozené výrazem jestli a zároveň z jakého souvětného zdroje asi pravděpodobně pocházejí. Není to nějaký jenom záhadný jeden jev, který se týká toho výrazu jestli. V češtině vlastně najdeme příklady insubordinace v mnoha kontextech. Tady uvedu jenom několik takových příkladů. Že oni na to zapomněli, není věta obsahová, jak by se zdálo z formy, je to hodnotící výraz toho, že oni na to zřejmě zapomněli. Podobně se spojkou když mě to takhle vyhovuje, není oznámení nějaké časové okolnosti, ale má to takový jako adverzativní vlastně význam. Pak máme tedy tyhle ty jestli věty, jestli to vůbec bude někoho zajímat, což vyjadřuje vlastně pochybnost, že by to mohlo někoho zajímat. Najdeme také kondicionály, kdybys mi už tím konečně dal pokoj. Není vyjádření podmínky, ale je to vyjádření vlastně nepřímého příkazu. No ale já se dneska teda budu věnovat jenom těm větám uvozeným výrazem jestli. Ta insubordinace nebo insubordinační struktury mají několik základních vlastností, které jsou prostě rozpoznávané a celkem docela dobře identifikované napříč různými jazyky. Jednak se podobají větám hlavním v tom, že mají naprosto nezávislou syntaktickou distribuci. Oni k sobě nepotřebují žádnou hlavní větu a vyjadřují kompletní propozici. Prostě nejsou závislé na ničem dalším, syntakticky vzato, na ničem dalším v kontextu. Ale zároveň se podobají větám spojkovým, skutečným vedlejším větám, právě protože pořád ještě obsahují tu původní podřadicí spojku a zachovávají stejný strukturní vzorec. Zároveň ale se od těch vět, skutečných vět vedlejších liší, protože vždycky mají nějak posunutou semantiku, plní nějakou jinou diskurzní funkci. Tím pádem představují jako zajímavý gramatický jev, protože tady prostě pozorujeme nápadnou neschodu mezi tím, co napovídá ta forma sama o sobě a mezi tím, co ta forma vlastně plní v dialogu, mezi tím, jakou má funkci a jaký má význam. No a tedy proč by nás to mělo zajímat? No zaprvé už proto, že je to jev
široce rozšířený, takže to zajímá typologii, testují se nejrůznější generalizace typologické, které představují prostě různé druhy insubordinačních struktur. Zároveň se v tom angažuje i diachronní aspekt, protože je to evidentně jev, který klade otázku, jak tedy vlastně tyhle ty věty vznikají a v jaké míře se konvencionalizují a co to znamená. No ale samozřejmě, abychom mohli odpovědět na tyhle ty nejširší otázky, tak musíme také pořídit přesný a výstižný popis vůbec jejich podoby, jejich struktury, jejich funkce, jejich distribuce, čili to přispívá zase i k tomu širšímu úkolu jako pečlivé gramatické organizace konverzačního jazyka nebo spontánně produkovaného jazyka. No a právě proto, že je to jev spontánně produkovaného mluveného jazyka, tak je naprosto zásadní, abychom věděli i něco o jejich zvukové podobě, což musím říct, že do dnešní doby zase není ještě příliš rozšířené, ne příliš mnoho výzkumů zatím bylo podniknuto k tomu, abychom pochopili, jak fungují zvukově. No, dneska samozřejmě nemůžu pojmout celé tohle široké téma ve všech jeho dimenzích, takže se soustředím jenom na tři takové základní okruhy. Nejprve představím, spíš tedy jenom se sumarizuju, co už víme, o základní funkční typologii věd uvozených tímhletím jestli. Pak se podívám podrobněji na jejich intonační vlastnosti, a to jenom v omezeném počtu funkčních variant. A pak si ještě podívám na fonetické redukce u těch výrazů jestli a nevím, protože ty hrají velmi zásadní roli právě i v tom, jak se posouváme od toho souvětného zdroje k těm insubordinovaným strukturám. No a nakonec se pokusím o nějaké shrnutí a širší poučení. Tak. Nejdřív tedy začnu od té funkční typologie. Jak říkám tady, já už vás požádám, abyste mi věřili, protože nemám často argumentačně znovu všechno rozložit, ale na tohle téma už jsem publikovala, dokonce myslím, že už i v jazykovědném sdružení jsem o tom mluvila, takže to není nic nového. Tak jedna funkční varianta je taková, kde máme opravdu tu nepřímou otázku zjišťovací. Ale už tam není, no já nevím, jestli někdo zničil. Čili tady jde o význam nevím, jestli a teď nějaká propozice. Jiný kontext je ten, kde už vidíme tu samostatně stojící větu, jestli žádná hlavní tam není. To bylo celý test cecha do bruchaná vodku, jestli to tam předtím spravoval někdo. A tohle to je příklad interpretace, kterou můžeme parafrázovat jako myslím, že možná propozice. Čili tady už nejde o tu nevědomost, tady navrhuju, že teda existuje nějaká možnost. A pak je ještě jedna interpretace, tohle mám v dialogu, to je nesmysl kvůli baterkám, mimí se jezdit až do Kolína a na to mluvčí B říká, no jestli otěz vůbec má baterku. Což je zase něco jiného od toho příkladu číslo 2, tady jde o interpretaci, já myslím, že nikoliv P, nikoliv ta propozice. Čili tady máme tři různé interpretace a to, co je na nich podstatné, je to, že máme zdánlivě jednu formální strukturu. Je tam pořád ta věta jestli, ale je interpretována různě. Když tedy pořídíme podrobnou gramatickou a konverzační analýzu korpusového materiálu, což už jsem tedy udělala v minulosti a jsou na to publikace, do kterých se zájemci mohou podívat, tak z toho vyplývá několik funkčních variant. Jedna je ta skutečná nepřímá otázka zjišťovací, nevím jestli to. Jedno je ta insubordinační struktura, která já říkám explikativní, a to je to myslím, že asi. Pak je tam insubordinační struktura, které říkám argumentativní, to je právě ta, že myslím, že asi spíš ne. Je několik dalších variant, ale o těch dneska mluvit nebudu. Nicméně metodologicky by se dalo s nimi pracovat úplně stejně. Všechno to zúžuju na jednu otázku dnešní a to je, jestli tedy existuje spolehlivý vztah mezi těmito funkčními variantami a jejich zvukovým profilem. A než se dostanu k odpovědi na tuto otázku, tak ještě se sluší říct něco málo o
naší metodě, jak jsme tedy ten řečový signál analyzovali, tak jednak jsme spolehli na auditivní analýzu, která nám řekne něco o percepčních kvalitách těch zvukových vlastností, ale zároveň jsme využili také fonetického zobrazení toho řečového signálu pomocí programu PRAT, který produkuje něco, čemu se říká prozogram, a já vám za chvíli ukážu, jak to vypadá. Jako data jsme si vzali korpus ortofon, z kterého jsme si teda vytvořili vzorek, se kterým jsme pracovali. A ten vzorek se skládá dohromady ze 185 položek v těch třech našich kategoriích, přičemž jsme cílili na to, abychom měli nějakých 45 až 50 položek v každé kategorii, ale k našemu jistému překvapení, když jsme ten vzorek sestavovali, tak jsme zjistili, že vlastně i ty nepřímé otázky zjišťovací nejsou foneticky a prozodicky úplně homogenní, takže jsme přibrali ještě další položky v téhle kategorii, abychom tedy měli od každého srovnatelně kvantitativně v tom vzorku. Čili tohle to je rozložení toho materiálu. No a zkoumali jsme jednak intonaci a jednak fonetické redukce. O obojím teď samozřejmě toho řeknu víc, začnu od té intonace. Tak, normální fonetická analýza prostě pracuje s nějakým základním inventářem melodických schémat a můžeme si je rozložit nebo můžeme je popsat z hlediska dvou korelovaných kategorií nebo perspektiv. Jedna je ta perspektiva percepční a z hlediska percepce se rozdělují intonační kontury do dvou takových základních kategorií. Ta, která naznačuje ukončenost a ta, která naznačuje neukončenost. Ale zároveň ta ukončenost, neukončenost nebo prostě percepce toho, jak je vnímána ta intonační kontura, koreluje s tím, jak můžeme vlastně fyzicky převést melodická schémata do zcela objektivních a zobrazitelných hodnot. A to jsou ty melodické koreláty. A ty zase pracují s tím, jestli tedy melodie klesá nebo stoupá, anebo jestli zůstává vlastně na plocho. Čili z toho dostáváme tenhle ten inventář ukončených klesavých, ukončených stoupavě klesavých, ukončených stoupavých. Mimochodem ukončená stoupavá, ta se týká velmi konkrétně zjišťovacích otázek samostatně stojících. A pak máme teda čtyři možnosti té neukončené, vnímané jako neukončené melodie. No a pro nás úkolem bylo zjišťovat, které z těchto vzorců se v tom našem vzorečku vyskytují a jestli existuje nějaká konzistentní a systematická korelace mezi nějakým typem toho melodického schématu a nějakým funkčním typem. Přičemž ta melodie samozřejmě to, co je relevantní na ní, na tom schématu, je to, jak se profiluje jádro dané výpovědi, čili to byl ten kousek, který u každé té výpovědi sledujeme. A přičemž začátek toho jádra, to znamená toho melodického schématu, se dá poměrně slušně poznat podle toho, že ta počáteční slabika toho jádra je buď výš nebo níž položená, melodicky vzato, vzhledem bezprostředně předcházející slabice. No a měrnou jednotkou všeho tohohle výzkumu jsou půltóny, čili když mluvím někde o plus minus 7, tak to znamená půltóny. OK, no tak teď se můžeme podívat na pár příkladů, na kterých vám chci ilustrovat, jak to intonační zobrazení vypadá ve vztahu ke konkrétní výpovědi. Tady máme úryvek z delšího rozhovoru, kde se mluvčí snaží, no, účastníci toho dialogu snaží identifikovat kandidátku. Mluvčí A navrhuje, že to jsou všechno lidi za Rokycany a teď tam něco probíhá a nakonec mluvčí B říká, no jestli to jsou Rokycany vůbec teda. A pokračuje vlastně zdůvodněním toho, proč si myslí, že to Rokycany nejsou, protože ty jména mu nic neříkají. Čili tohle to je právě ta
ta interpretace, kde mluvčí popírá něco, co je v kontextu, co někdo navrhl, třeba on sám nebo jiný mluvčí, nebo co se prostě ví, a on k tomu dává ten protiargument. Čili tady se díváme na zobrazení toho argumentativního, té argumentativní interpretace, já pochybuju, že P je pravda. No a to, co tady teď vidíme, to je zobrazení teda toho intonačního schématu. To, co je pro nás asi podstatné vědět, je jenom to, že tedy to jádro výpovědi v tomto případě je dlouhé, to je celá ta zamodřená část, jsou rokycany vůbec teda, čili je to 9 slabik. A vidíme tou červenou šipkou, naznačuje, že je, ten trend je skutečně klesavý a je klesavý poměrně výrazně, protože je to víc než 7,5 tónu, takže to je opravdu dobře slyšet. Já to zkusím přehrát, neručím za to, že to uslyšíte, ale tak zkusíme to. Jestli to jsou rokycany vůbec teda. No já to zkusím ještě jedno, ale ono je to, ještě nevím, co probíhá mezi mým počítačem a vašimi počítači. Jestli to jsou rokycany vůbec teda. No, ale je tam prostě slyšet ten propad od počátku toho jádra až k tomu konci. Takže dobře, vidíme tady případ toho, že ta argumentativní interpretace koreluje s jasným poklesem intonace. Můžeme se podívat ještě na jeden příklad, to je zase úplně z jiné konverzace, kde jedna paní, dvě ženy tedy konverzují a ta jedna vypravuje o tom, že tedy byla u pana doktora a ona má nějaký zánět a teď pan doktor říká, no to já možná ještě budu muset se tam znovu podívat. Na to mluvčí B reaguje, to je kanec a na to, no zase se tam musím podívat. A do toho B se vkládá, jen jestli se tam nedívá z jiných důvodů. A teď mluvčí A je vidět, že to odmítá tuhle interpretaci a teď následuje taky drobná prostě polemika o tom, co tedy ten doktor má doopravdy za lubem. Čili zase je to ten argumentativní kontext. No a když se podíváme na ten obrázek, tak tady máme jádro velmi krátké, jsou to jenom 3 slabiky, je to jenom ty poslední důvodů, ale vidíme tady ještě dramatičtější pokles, jo? Tady je to přes 10,5 tónů od počátku toho jádra až k jeho konci. Čili zase máme, já to zase zkusím přehrát, já teda nemám zpětnou vazbu, takže nevím, jestli to je úplně zbytečný, pozor. Jestli se tam nedívá z jiných důvodů. Jestli se tam nedívá z jiných důvodů. No, to důvodu je opravdu slyšet, jak to krásně klesá v tom ženském hlase, je to ještě výraznější. Čili tohle ukazuje vlastně jenom proto, že tedy máme, když se podíváme na všechny ty argumentativní případy, tak všechny vypadají takhle, že ta melodie velmi výrazně klesá. To potom můžeme srovnat s tou explikativní melodií a tady se podíváme na pár příkladů. Zase se skupina dohaduje nad nějakým obrázkem. Jde o to, že se neví, jestli dotyčný koupil celý nějaký objekt z několika, vlastně celý nějaký soubor objektů nebo jenom jeho části. Není úplně zřejmé, co vlastně v tom nákupu bylo. A jeden ten mluvčí říká, no a údajně to teda prej neměl koupit. Takhle je ještě takhle ten bok, to je myslím taky, nebo jestli je to tady zatím, já myslím, že to je tohle z toho, čili tady navrhuje, že teda možná je to tady ten objekt tady zatím a dál ještě pokračuje, že to vlastně potvrzuje, jo, já myslím, že to je tohleto. Čili tady nejde o žádný argument, tady nejde o protiřečení si, proti argument k něčemu jinému, tady prostě jenom nabízí vlastní možnost interpretace, vlastní odhad toho, jak by to mohlo být. No a zase tady se podíváme, ta zamodřená část, to je ta jádrová část, je dvouslabičná, ale tady naopak ta šipka červená ukazuje, že jdeme nahoru, jdeme o něco přes 3,5 tóny, čili zase je to změna v té melodii, je sice mírná, je to poměrně mírný vzestup, ale je slyšitelný, já to zase zkusím teď. Nebo jestli to tady zatím? Nebo jestli to tady zatím? No, čili slyšíme, že to zatím se trošku zvedá a je to prostě jiná interpretace než u těch argumentativních. A ukážeme si ještě jeden příklad.
tady zase vypráví jeden mluvčí o tom, jak ho nějaký žebrák požádal o 100 korun a on místo toho, aby mu dal tu stovku, takže šel tedy mu koupit lístek, protože žádný, že mu dám peníze, on to půjde prochlastat, že kde pak na nádraží, směr Praha a tady máš nebo máte, jestli se lístek a nazdar, že jo. Tak jestli ho potom třeba prodal, těžko asi. A zase i ten mluvčí pokračuje dál, že si sám na to svoje, na ten svůj odhad, jak by věci mohly být, si zároveň dál odpovídá, že tedy asi ne. A zase, když si to znázorníme, tak ta intonace vypadá takhle. Máme zase jenom dvouslabiční jádrový segment, to prodal. Tady je ten pokles ještě, pardon, ten vzestup ještě mírnější než v tom minulém, ale je pořád slyšet a já to zase zkusím teď. Tak jestli ho potom třeba prodal. Čili to dal už je citelně vyšší než to pro a prostě zase máme tu stejnou melodii mírně stoupavou jako u toho předchozího. Čili tohle bylo na ilustraci. A teďko je otázka, odkud se tenhle ten intonační rozdíl bere. Jestli prostě to tak jako nějak vzniklo samovolně, anebo jestli je tu nějaký vztah k tomu původnímu zdroji, tomu souvětnému zdroji těchto věd. Neboli ten další krok je podívat se na ty nepřímé otázky zjišťovací a jestli tedy nenajdeme nějakou souvislost. No a tady je zajímavý úkaz ten, že přes 60% těch dokladů nepřímých otázek zjišťovacích má v té hlavní větě, to hlavní sloveso, nějaký tvar slovesa nevědět. To samo o sobě už je nápadné a co je ještě nápadnější je, že přes 90% těchto případů je to přímo konkrétně ten tvar první osoby singuláru prezentu. Nevím, ale už není, no já nevím, jestli někdo zničil. Čili se dá docela dobře asi předpokládat už jenom na základě té frekvence, že tím bezprostředním zdrojem nebo tou motivací pro tu insubordinaci budou právě tyhle ty otázky zjišťovací s tím hlavním slovesem nevím. No a teď se ukázalo, když jsme se do toho ponořili hlouběji, že i tyhle ty otázky, tedy ty souvětné případy, že nejsou intonačně všechny stejné. Tak se teď jenom podíváme na pár příkladů tady, abyste věděli, o čem mluvím, nebo si mohli udělat lepší představu. Tak tady máme krátkou konverzaci o tom, že je třeba vyzvednout někde nějaké dřevo a někam odvést. A mluvčí M říká, no já nevím, jestli budu v práci zase. A F to potvrzuje, jo, ano, to já si to pamatuju, že to si říkal, že asi ne. Čili tady máme nevím a pak máme teda tu větu jestli a ta jádrová část je to v práci zase. No a když si to zobrazíme v prozogramu, tak se ukáže, že tohleto jádro, které tedy má 4 slabiky v tomto případě, má tu klesavou tendenci, má výrazně jako ukončenou, dojmově tedy ukončenou intonaci a je klesavá, je to skoro 8 tónů, čili to už je slyšet. Já to zase zkusím. Já nevím, jestli budu v práci zase. Je tam hezky slyšet, jak to v práci jde nahoru a pak to celé jede dolů. Tak tohle je tvrzení, že já prostě něco nevím. A dál už to není vlastně tak podstatné. A proti tomu jsou příklady, jako je tenhle ten, kde mluvčí vysvětluje, proč už se znovu nedostala do nějaké mešity, prostě už neměla šátek a teďko rozvíjí, proč je to problém. Já nevím, jestli tam jsou hlavně chlapy, ženský musí mít šátky. A zase, když si to zobrazíme v tom prozogramu, se ukáže, že v tomhletom případě, kde nejde o tvrzení toho, že něco nevím, ale naopak podávám nějaké možné vysvětlení, nějaký návrh, že ta melodie zase jde tedy mírně nahoru, v tomto případě jsou to 2 půltóny, já to zase zkusím přehrát.
Já nevím, jestli tam jsou hlavně chlapy. A tady je to hezky slyšet i proto, že ta poslední slabika je protažená, takže tam opravdu to jde nahoru. No tak dobře, takže teďko vidíme, že vlastně ta dichotomie, která se ukazuje u těch argumentativních versus explikativních, že se vlastně ukazuje i v těch nepřímých otázek zjišťovacích. No a teď, když si to všechno dáme dohromady, tak nám vznikne takováhle veselá tabulka a abychom se v tom lépe orientovali v rychlosti, že jo, tak já jsem to vybarvila a prostě ty všechny ty od teďka až do konce přednášky, všechny ty argumentativní budou v modrém a všechny ty explikativní budou v zeleném. A to, co si z tohohle potřebujeme odnést primárně je to, že v tom bledě modrém sloupci vidíme, že ty argumentativní interpretace se stoprocentně spojují s dojmem ukončenosti a s klesavou intonací. Čili tam je to nesmírně výrazné. Ve srovnání s tím u té explikativní zase vidíme, že v tom bledě žlutém sloupci na konci, že v drtivé většině případů je tam intonace s dojmem neukončenosti a ve velkých 85% případů je mírně stoupavá. To, že je tam rozložená ještě do nějakých jiných možností ve velmi malém procentu, to je trošku jiný případ tady. Já se k tomu teď nebudu vyjadřovat, kdyby to někoho zajímalo na konci, tak se k tomu můžeme vrátit. Ale důležité jsou ty celkové proporce. No a teď je zajímavé, když to srovnáme i s těmi nepřímými otázkami zjišťovacími, které tedy, jak už jsme si ukázali, vlastně také fungují ve dvojím provedení. A zase já to modré tady připisuju tomu, kde jenom prostě tvrdím, já něco nevím, kdežto ta zelená barva se týká toho možného odhadu, kde sice si nemůžeme být jisti, že tedy jsme pravdomluvní, ale je to příspěvek do konverzace. A tady zase vidíme moc hezkou korelaci mezi tím tvrzením, já něco nevím, a mezi tím tvrzením, že něco není pravda u té argumentativní interpretace, v tom modrém sloupci, že zase převažuje prostě ta ukončená melodie. Zatímco u toho odhadu, kde vlastně vyjadřuje mluvčí určitou nejistotu, tak tam zase je necelých 80% toho dojmu neukončenosti a té melodie spíš mírně stoupavé. Čili už jenom z tohohle srovnání kvantitativního procentuálního teda můžeme odvodit takový první závěr, já se pak zase k němu ještě vrátím, že ta klesavá melodie se systematicky, konzistentně spojuje s těmi argumentativními interpretacemi a s tím, čemu zatím říkám negativním tvrzením v těch nepřímých otázkách zjišťovacích. Já nevím, prostě já nevím. Kdežto ta mírně stoupavá melodie, ta se zase konzistentně spojuje s těmi explikativními významy a s tím pozitivním odhadem, že něco by mohlo být nějak. Čili když si teda tohleto takhle všechno dáme dohromady, tak už máme nějakou představu o tom, jak funguje to intonační rozložení. No a teďko jsme si položili otázku, jestli teda i segmentální kvalita může hrát nějakou roli v tom rozlišení významovém a funkčním. A na tu segmentální kvalitu tedy se díváme právě z hlediska těch fonetických redukcí. Jak všichni víme, na to nemusíme být lingvisti, nemusíme být fonetici, všichni víme, že v tom spontánním mluveném projevu strašnou spoustu toho materiálu spolikáme, my mluvčí. Že prostě redukce je vlastně zásadní charakteristikou spontánně mluvené interakce. No a nám šlo o to zachytit tedy nějak, jak to asi vypadá, jak ta redukce vypadá a to na úrovni modifikací fonetických rysů, čili jdeme ještě vlastně i pod ty segmenty, že se díváme na to, jaká asi míra slovní redukce se může projevit právě na úrovni realizace těch fonetických rysů. Ale zároveň k tomu, jako vlastně doplňkově, jsme se dívali i na to, jestli se zachovává počet slabik a prostě mění se jenom fonetické rysy a jestli se zachovává počet segmentů, anebo jestli i tam se vyskytují nějaké systematické rozdíly. No a našimi cílovými položkami samozřejmě byl jednak ten výraz jestli,
a to ve všech výpovědích vzorků, že jo, protože to se vyskytuje všude. Ale také to sloveso nevím v té předpokládané zdrojové větě a dokonce také ta sekvence nevím jestli, protože ta se může celkem snadno projevovat vlastně skoro jako jednotka, jako nějaký takový čank, jak se říká. No a to, tyhle dvě položky zase ty se samozřejmě týkají jenom těch nepřímých otázek zjišťovacích, to znamená těch zdrojových případů. No tak, nejprve, abych jenom ukázala pár příkladů, abychom se zorientovali v tom, co míníme tou mírou redukce. Tak tady je, jestli si to dobře pamatuju, tak ten výraz jestli má přes 40 různých fonetických realizací v tom našem vzorku. Tak tady máme pět příkladů seřazených podle míry redukce od nulové redukce až teda po těch 90%. Čili nulová redukce spočívá v tom, že vyslovíme skutečně všech šest segmentů v tom slově jestli. A pak, když postupujeme dolů tou tabulkou, tak na posledním řádku tam už celého jestli zbývá jenom takový drobný šum. A tam prostě podle toho našeho algoritmu, ke kterému taky se můžeme vrátit pro diskusi, kdyby to někoho zajímalo, to je jako už velký fonetický detail, tam tedy mluvíme o 90% redukci. No a to též vlastně můžeme zkoumat i u toho nevím, takže tady taky máme pět příkladů z nějakých tam přes 20, myslím, že bylo těch, tak mě Pavel opraví, těch různých fonetických realizací a tady zase teda jdeme od toho nevím, které má nulovou redukci až k tomu, kde nám pokud bývá jenom ta první slabika a tam tedy to vychází na těch přes 71% redukce. No a když bychom si to ještě chtěli představit vizuálně, tak se můžeme podívat na tyhle ty spektrogramy a já jsem vybrala jenom tři, protože samozřejmě se mi to ani nevejde na obrazovku a není nutné ukazovat všechny, ale jdeme od té kanonické výslovnosti, nevím jestli, tak vidíme, že tady prostě každý segment má to svoje políčko a objeví se tam příslušné zobrazení. Pak v tom středovém pásmu jsem si vybrala výslovnost, která už je redukovaná, ale je to ta, která je ve vzorku nejčastější. Tady je to, nevím, segmentálně celé, ale z toho, jestli nám tam zbývá esy. A pak jdeme až k té úplně nejredukovanější výslovnosti, kde už tedy máme za každé to slovo, za nevím je tam jeden segment a za to, jestli je tam jeden segment. Takže i vizuálně prostě jenom takhle by oko, když to řeknu, je vidět, že tedy ta redukce může být velice výrazná. No a teď je otázka, jak se tohleto projevuje i v těch našich větách, v těch našich výpovědích. No a já to tedy shrnuju tady do jedné velké tabulky, tak abychom se v tom trošku zorientovali. Zase barevně to pořád zůstává stejné, všechny ty explikativní a ty nejistotní budou v zeleném a ty argumentativní a jistotní budou v modrém. Přičemž tím, že se díváme už teď na tu nepřímou otázku zjišťovací, tak vlastně do toho přinášíme i tu dimenzi té jistotnosti. Čili ta nižší jistota, ta se evidentně vztahuje k těm explikativním, těm, kde jenom navrhujeme, že možná něco bude, když to ta vyšší jistota, ta jde právě s těmi modrými, teda s těmi argumentativními a s tím, že říkám, já nevím. Tak to jenom, abychom se v tom lépe zorientovali. No a teďko si to můžeme se na to podívat podle těch našich parametrů jednotlivých. Tak na tom prvním řádku, když se podívám v těch levých sloupcích, to je všecko jestli. Jednak v těch úplně nejlevějších jde o tu insubordinační strukturu a v těch prostředních dvou sloupcích jde o ty nepřímé otázky zjišťovací. A na tom prvním řádku máme v procentech míru redukce. A jenom tak, když se na to prostě v rychlosti podíváme, tak vidíme, že všechno to, co je méně jisté, tak vykazuje větší redukci. Že tam toho vyslovujeme vlastně méně, než tam, kde vyjadřujeme větší jistotu. A se podívám, jak mi to tady naskočí, já zase nevím, kde mám. A to tež se nám potom objeví, když se podíváme do těch nepřímých otázek zjišťovacích, akorát, že ten rozdíl tam je ještě větší. Tam je opravdu ta nejistota, redukuje jako znatelně více než ta jistota.
Tak dobře, tak tohle to je míra redukce těch na úrovni těch fonetických rysů. Ale když se potom k tomu ještě podíváme na počet segmentů, tak i to je velmi zajímavé zjištění, stejně u počtu slabik, protože v obou případech vidíme, že zase ty varianty funkční a syntaktické, které vyjadřují vyšší míru jistoty, tak zachovávají vyšší počet segmentů a zachovávají vyšší počet slabik. Nebo když to řeknu obráceně, tak všude tam, kde se vyjadřuje ta nižší míra jistoty, tak taky najdeme menší počet segmentů a menší počet slabik. Čili je to velmi konzistentní i právě, když uděláme pak ty počty, že to není něco, že se nám tam podařilo najít nějaký hezký příklad a ten se nám líbil, ale je to podložené i těmi frekvencemi. No a k tomu je potom zajímavé se i podívat na to, jak vypadá slabiční vrchol, pokud tedy se nám zachová slabika, je to zase vyjadřeno procentuálně. A zase tady vidíme, že všude tam, kde je semanticky ta vyšší jistota, to znamená v těch modrých, že máme mnohem větší procento případů, kde nám zůstanou ty dvě slabiky, kde nezredukujeme počet slabik. A i tam, kde je jenom jedna slabika, kdy prostě jestli zredukujeme na jednu slabiku a nevím, zredukujeme na jednu slabiku, tak je zase mnohem větší procento těch redukcí, těch jednoslabičných případů u té nižší jistoty, než u té vyšší. Neboli zase ty zelené prostě mají mnohem větší procento těch, kde máme jenom tu jednu slabiku, než u těch modrých. A v téhle souvislosti je potom ještě jedna taková delikatesa, zejména pro fonetiky mezi vámi, a to je, že normálně v češtině slabičné vrcholy nejsou vyjádřeny obstruenty, že jo? Ale tady najdeme u toho výrazu jestli i v těch samostatně stojících větách, i v těch skutečně nepřímých otázkách najdeme jako citelné procento případů, kde ten slabičný vrchol je prostě jenom ten obstruent. Konec konců viděli jsme jeden takový příklad, když jsem vám ukazovala tabulku těch míry redukce. Že jo. A je zajímavé, že u toho nevím, se vůbec takový případ nevyskytuje. No, ono to má fonetické důvody, ale do toho nemusíme, do takových detailů nemusíme zacházet. Já myslím, že to, co je důležité si vybrat z téhleté veliké tabulky, je to, že skutečně se dá prokázat, že existuje ten vztah mezi funkčními variantami a tím vyjadřováním nižší a vyšší jistoty, jak se to projevuje právě teda foneticky v těch redukcích. No a abychom si to pro ty z nás, kdo mají radši obrázky než tabulky, tak si to můžeme vlastně ukázat i takhle graficky. Ty první čtyři sloupce to je jestli a ty poslední dva sloupce to jsou nevím a zase ty modré sloupce znázorňují vyjadřování vyšší jistoty a ty zelené menší jistoty a vidíme, že tady prostě je systematicky pořád předpověditelně a předvídatelně pokles v té míře redukce od těch nejistějších k těm jistějším a ještě výrazně, teda výrazněji než u jestli se tohle projevuje, u toho nevím. A podobně, když se podíváme na ty počty segmentů a slabik, na ty doplňující, na ta doplňující kritéria, tak vidíme stejné tendence, že prostě vyjadřujeme-li vyšší jistotu o tom, že něco vím nebo nevím, nebo je pravda, není pravda, tak zachováváme větší počet těch segmentů a slabik, kdežto když jenom tak jako házíme do éteru, že něco možná je, tak je ten počet menší, jak u segmentů, tak u slabik. Tedy zase plyne z toho něco poměrně systematického, což je to, co jsme chtěli samozřejmě. No a když se na to podíváme, tak zatím jsme se dívali jenom na to, jak vypadá jestli a jak vypadá nevím. Ale jak jsem říkala už na začátku, zajímá nás samozřejmě i to spojení, protože to víme prostě z toho, jak funguje naše kognice, že vyskytují-li se dvě jazykové jednotky těsně vedle sebe a dostatečně často, tak mají tendenci prostě se chovat vlastně jako nějaká jednotka a potom teda mít nějaké důsledky i třeba diachronní právě. Takže jsme se dívali i na to, jak se ty redukce projevují v tom spojení nevím jestli, čili prostě obojí dohromady.
A tady zase máme takovou pěknou tabulku. Úplně napravo, v tom zašedivělém sloupci, tam máme, jak by ty formy měly vypadat kanonicky. Čili když se podíváme na počet segmentů, nevím jestli, tak by to mělo být 11. Že jo? No, F, I, M, J, S, T, L, I. A když bychom se dívali na počet slabik, tak kanonicky to dohromady dává 4 slabiky. No a teď je zase zajímavé se podívat, že ta míra redukce pro tenhle ten čtyřslabičný konglomerát má vyšší míru redukovanosti přes 44% ve srovnání s tím jistotním, s těmi jistotními významy, kde je to jenom 37%. A když se podíváme na počet segmentů a počet slabik, tak zase vidíme, že ty varianty, které vyjadřují jistotu, tak se mnohem víc blíží tomu kanonickému počtu, než ty, které vyjadřují nejistotu. Čili i když se podíváme na to spojení jako takové, tak se zase projevuje ta tendence úplně stejná. Že ta nejistota prostě je odbytější, abych to tak řekla, tam toho spolkneme víc. My jako mluvčí, kdežto u toho jistotního jako máme tendenci to vyslovovat poctivě, když se to tak řekne. Čili z toho zase můžeme odvodit další kousíček těch našich závěrů, že nejenom tedy je nějaká souvislost mezi intonací a těmi významy a funkcemi, ale také souvislost mezi tou redukovaností. Tak větší fonetická explicitnost, to znamená menší redukce, je evidentně spojená s vyjadřováním vyšší míry té negativní jistoty. A to se týká jak toho argumentativního, prostě takhle to není, tak i toho vyjadřování já nevím. A naopak menší fonetická explicitnost, to znamená větší redukovanost a méně segmentů a méně slabik, to zase je spojeno systematicky s vyšší mírou té pozitivní nejistoty. Možná to tak je. A to zase v obou, i v té, té insubordinační, i té subordinované variantě. A abychom nemluvili pořád jenom v tabulkách a číslech, tak tady ještě mám pár příkladů, abychom to viděli jako v reálu. Tak ty první dva příklady, to jsou ty, kde dochází k relativně nízké míře redukce a v obou případech jde o to, že mluvčí vyjadřuje, že neví něco. Ale je to z nějaké dědinky okolo, ale teď nevím, jestli směrem na Bystřice a tak dál. Tak tam je jenom 4% redukce. A ani těch 13% v příkladu B není nijak závratné, že jo. Ještě včera neměli, myslím, pokyny, nebo kdy, no. Včera ještě neměli pokyny. Ani nevím, jestli už je mají. Prostě já nevím. A dál se k tomu nevyjadřuju. A tohle docela hezky kontrastuje s těmi případy, kde naopak mluvčí navrhuje něco, co by mohlo být a tam tedy redukuje dramaticky. V prvním případě je to 79% a v druhém případě těch 64%. Takže on bude asi potřebovat přezout gumy na autě. Já nevím, jestli musí být od 1. listopadu a tam dokonce tedy je taky ta intonace, že je stoupavá. A tady máme ten případ s tou mešitou, kde tedy nevíme, jestli tam jsou hlavně chlapi. Takže nejenom, že tam je nějaká intonační linka, ale vidíme, že to koreluje i s vysokou mírou redukce. Pardon, já se musím... No, a teď samozřejmě si můžeme všichni klást otázku, co teda k té redukci všechno přispívá, protože to se nestane, teda by jeden doufal, že to jenom tak nenastává samo od sebe, ale že se tam projevují nějaké zase, doufejme, systematické faktory. No a z toho našeho výzkumu zatím plyne, že to vypadá na 3 takové oblasti, tak jednak v tom nejspíš hraje roli akustický kontrast mezi segmenty daného slova. Prostě když máme slovo, které se skládá ze segmentů s vysokým akustickým kontrastem, to znamená, že se velmi snadno od sebe odlišují, no tak je větší potenciál k tomu, že se něco z toho může vynechat, protože prostě nestratíme dost informací fonetických. Čili to by vysvětlovalo to, proč, co jsem říkala zpočátku, že ten výraz jestli má tendenci být mnohem více redukovaný, než to sloveso nevím. Tak to je jedna možnost, čistě fonetický faktor. Je taky možné, že v tom hraje nějakou roli morfologie, protože je fakt, že morfologicky složitější tvar
vyjadřuje nějaké poměrně zásadní gramatické informace, čili ta složitější vnitřní stavba může taky být takovou jako hradbou proti tomu, abychom příliš polikali. Čili tady zase naopak ta morfosemantická stavba může mít ten potenciál, a vidím, pardon, že tam mám chybu tisku, potenciál pro nižší redukovanost. Čili zase tady by se vysvětlilo to, že to nevím, je redukováno méně a podstatně méně než jestli. Ale co se ukázalo jako velmi jako robustní úkaz v tom našem vzorku je frekvence. A tak jsme nemohli odolat a ještě jsme si udělali několik testů na četnost spojení jedna toho slovesa, které po sobě vyžaduje větu uvozenou výrazem jestli. Potom spojení toho výrazu nevím a nějaké jiné spojky. A potom i v rámci toho slovesa nevědět rozdíly mezi předními tvary různých osob toho slovesa nevědět plus jestli. No a výsledky jsou nesmírně zajímavé. Tak tady máme 10 nejfrekventovanějších slovesních lemat, které bezprostředně předcházejí tomu uvozovacímu výrazu jestli, nevědět, ptát se, říkat, uvidět a tak dál. No a je tedy nápadné, že to nevědět je asi 10x četnější, běžnější, než to příští nejběžnější sloveso, což je ptát. Čili zase tady máme potvrzeno to, že prostě v tom nevědět je něco zásadního pro vznik, nebo alespoň pro vztah k těm intubovinačním větrům. No a když jsme se dívali na spojení mezi nevím a nějakou jinou spojkou, nebo prostě jakoukoliv spojkou, tak tady máme 10 nejfrekventovanějších spojovacích výrazů, které následují bezprostředně po nevím. A zase se ukazuje, že to jestli je z nich nejběžnější, nejčastější, čili zase to jenom posiluje prostě to propojení mezi nevím a jestli. No a nakonec jsme se tedy dívali i na ty různé tvary slovesa nevědět. A tady máme taky zajímavé zjištění. A to je to, že ten první soubor sloupců, ty první dva sloupce, to je spojení nevím, jestli tedy s tou první osobou, kdežto ty druhé, toho spojení nevím, jestli a podíl výskytu, kde vidíme, že ta první osoba nevím, tedy je prostě skoro 90%, když to nevíme, všechny ty ostatní tvary jsou jenom těch necelých 6%. Tak to je na tom to nejzásadnější, ale samozřejmě i to ostatní zobrazení jenom potvrzuje prostě to, co jsme našli u těch intonací a redukcí z těch prostě čistě ze studia toho vzorku, toho materiálu. No, takže teď si to tedy můžeme nějak shrnout, když vidíme, že tedy se objevily nějaké konzistence u té intonace, nějaké konzistence u té redukce a teď tedy, co si z toho odneseme. No, tak první, co by nás mělo zajímat, je, jestli jsme si odpověděli na tu naši úvodní otázku a odpověď krátká, stručná je, že ano, existuje evidentně tedy vztah mezi těmi funkčními variantami a tím zvukovým profilem a to tak, že ta klesavá melodie a explicitnější vyjádření koreluje s posílenou negativní jistotou, čili je to něco, co směřuje k nějakému negativnímu tvrzení. Zatímco ta mírně stoupavá melodie a redukovanější vyjádření koreluje se slabou pozitivní jistotou, čili se spojuje s tím pozitivním odhadem, že něco možná je tak, jak je. Což je strašně důležité, protože právě až teprve zkoumáním té zvukové podoby se z toho hezky vylouplo to, že vlastně ten rozdíl v intonaci a ten rozdíl ve funkci těch insubordinačních variant vlastně spočívá v signalizování evidenciality. Že to vlastně spočívá v signálu stupně jistoty mluvčího o pravdivosti dané propozice. Čehož zároveň plyne, že tedy ta naše původní hypotéza se potvrdila v obou případech, já začnu od toho prvního, ta intonace, primárně ta intonace, ale i ta redukce nám vlastně pomohla potvrdit, že skutečně ta zvuková stránka poskytuje velmi zásadní zdroj interpretačních vodítek. A dá se to tak jako nějak sumarizovat tak, že se podíváme na to, že máme něco, co vypadá jako jedna forma,
ale podle toho, v jakém typu diskurzu ji najdeme, tak můžeme očekávat určité vlastnosti. Tak v něčem, čemu bych řekla, informativní diskurs se objevuje ta explikativní forma, to myslím, že možná, kde to jestli vlastně má takovou jako vysvětlovací funkci, zatímco v argumentativním diskurzu, kde je ten výraz, myslím, že nejspíš ne, nebo pochybuju, že P, nebo myslím si, že P, má to jestli spíš odporovací funkci a tohle zároveň souvisí teda s tou zvukovou stránkou. Pro tu explikativní je to ta mírně stoupavá neukončená melodie, kdežto pro ten protiargument je to ta výrazně klesavá ukončená melodie. Foneticky jsou ty explikativní typy více redukované, kdežto ty protiargumenty jsou méně redukované. A to souvisí i právě s tou evidencialitou, kde ta explikativní varianta vlastně signalizuje tu minimální jistotu, kdežto ta protiargumentová varianta signalizuje vysokou jistotu mluvčího. No a když si to tedy takhle shrneme do těch dvou vlastně konstrukcí specifických vzorců, tak se můžeme podívat ještě i k té druhé, tím se tedy potvrzují ta interpretační vodítka, ale můžeme se podívat i k tomu, té druhé části naší hypotézy, a to je ten diachronní vztah. No a tady si to můžeme rozložit tak, že ta klesavá, ukončená, méně redukovaná podoba, která vyjadřuje tu jistotu o nevědomosti, ta se vlastně primárně vztahuje k té hlavní větě, k tomu slovesu nevím. Zatímco ta mírně stoupavá, neukončená a více redukovaná varianta vyjadřující nejistotu, ta se vztahuje právě k tomu ano, ne, v té podřízené větě, v té nepřímé otázce. No a když si to takhle rozloží, a i ta intonace tomu napovídá, že nepřímé otázce zjišťovací máme tuhle tu zvukovou dichotomii, tak pak z toho není tak těžké odvodit i ten diachronní postup tak, že tedy od té nejistoty o vědomosti se dopracujeme k tomu explikativnímu výrazu. A to tak, že se tam vlastně posiluje ta nejistota a ta semantická otevřenost otázek zjišťovacích a vytváří prostor k posunu k té pozitivní nabídce možnosti. A zase víme obecně z typologického výzkumu, že pozitivní nabídka, nebo prostě nabídka, tak bych měla říct, nabídka se obvykle spojuje s tou neukončenou, s toutovou melodií. A naopak ta jistota o nevědomosti nám dává cestu k těm argumentativním významům, a to tak, že tam zase dochází k posílení té negativní jistoty o tom, že něco není. A tam je teda ten citelný posun vlastně k vyjadřování nesouhlasu. Čistě od nevědomosti až k tomu nesouhlasu. A to už je jako citelný posun, že jo. No a nakonec ještě tedy k tomu bych to zasadila do toho obecnějšího typologického, do té obecnější typologické perspektivy, protože tenhle výzkum náš, jsem já přesvědčená, vlastně i se vztahuje k té základní typologické otázce, jak teda se ty samostatné spojkové věty dostávají k těm svým funkcím a ke své semantice. A obecně se přijímá předpoklad, že prostě nejdřív se vypustí hlavní věta, tu nějak tak jako elipsou ztratíme někde cestou, a pak se začne vyvíjet ta nová odlišná semantika a existuje typologie tří takových základních semantických oblastí. Do toho nemusíme teď jako zasahovat nějak detailně, ale to, co je pro nás důležité, je, že ty naše poznatky vlastně naznačují, že to souvětí nevím, jestli P, svědčí o nějakém zárodečném posunu už právě v té zdrojové větě. Čili to není tak, že nejdřív ztratíme hlavní větu a pak se dějou věci, ale že spíš tedy se dějou věci proto, že ta hlavní věta má určité vlastnosti, které směřují k tomu, že vlastně ji nepotřebujeme. A tady tedy jenom na závěr, už úplný závěr na mou duši, shrnuju faktory, které se zdají tak jako hrát dohromady a nahrávat tomu, aby ta věta, nevím, prostě se vypustila, aniž se něco hrozného stane.
Za prvé je tady velmi omezený semantický vklad té hlavní věty, že jo? To nevím, jenom prostě zanechává ten element negace. Taky si všimněme, že máme i takové ty mezičlánky těch pseudověd typu kdo ví, čert ví, Bůh ví, a to všecko vždycky znamená, že ne, že nevíme. Taky z hlediska diskurzního a pragmatického vlastně tu nevím, není příliš informativní. Vždycky je to v roli tématu z hlediska aktuálního členění, čili diskurzně to není vůbec obligatorní, když se to vynechá, tak si toho moc nestane. A zároveň obsahově to taky jako ten dialog neposouvá nějak zásadně, je prostě relativně neužitečný z hlediska toho kooperativního diskurzu, že já když řeknu nevím, tak tím to tak jako končí. Když to když řeknu já sice nevím, ale myslím si, že možná by to mohlo být tak, tak já vlastně dávám šanci k tomu, abychom tedy si o tom dále popovídali nebo prostě se dál nějak posunuli v tom diskurzu. No ale to, co jako nás potěšilo, nebo mě určitě tedy, je, že i ty fonetické vlastnosti se do tohohle, do toho příběhu velmi hezky dají zasadit, a to zejména ta fonetická redukovanost. Jak u toho nevím, tak u toho jestli. Protože tím, že ta redukovanost je méně výrazná v kontextech vyjadřujících nevědomost, tak to jsou přesně ty případy, kde se vlastně soustředujeme na obsah té hlavní věty, čili si ji podržíme. Zatímco tam, kde víc redukujeme, kde je ta redukce výraznější, tak to je v kontextech vyjadřujících tu nejistotu, čili to je tam, kde se posouváme nebo zaměřujeme primárně na tu větu vedlejší a ta věta hlavní ztrácí na důležitosti. Čili z toho všeho se dá formulovat nová hypotéza o motivaci toho vzniku insubordinačních významů, že prostě ty idiosynkratické zvláštní semantické posuny vlastnosti těch insubordinačních struktur nevznikají až po tom, co jsme vyhodili hlavní větu, ale vycházejí alespoň do nějaké míry ze semantiky těch zdrojových souvětí. No, ale to je samozřejmě už úplně jiná a obrovská kapitola, o které tady mluvit nebudu ani nemůžu. Jenom jsem chtěla tak jako shrnout, že to všechno, co jsme zatím vyzkoumali teda v tom našem vzorku, že směřuje nějak asi tímhletím směrem, a to je prostě to, co budeme muset dál se na to soustředit a dál zkoumat. Takže v tuto chvíli já už vám jenom děkuju za pozornost.